Ukážeme si, jak se připravují špecle. Potřebujeme mouku, já používám hrubou, potom samozřejmě vejce, osolíme a stejně tak osolíme i vodu, které ty špecle budeme vařit. Zamícháme. Špecle je vlastně druh takových vaječných noků, který je rozšířen hlavně v Německu a v Rakousku. Známe tedy hlavně z lyžařské dovolené v Rakousku převážně. A podávají se jako příloha, podávají se také jako samostatný pokrm, podobně jako třeba brinzové halušky, ale většinou s nějakým alpským aromatickým sýrem, nebo třeba ze zelím, anebo třeba ze slaninou. Ty špecle se můžou připravovat takhle přírodní, jako mám já, takže pouze vajíčko, mouka, sůl a trochu mléka, anebo je můžete i různě obarvovat, takže můžete přidat trochu rajčatového protlaku, můžete přidat třeba trochu špenátového pyré, získáte tedy buď červené, anebo zelené noky. A je dobré to těsto nechat tak zhruba 10 až 15 minut, aby se hezky rozleželo, aby se rozležel ten lepek a bude se nám s ním dobře pracovat a ty noky budou dobře držet pohromadě. V přípravu tady toho těsta jsem použil 300 gramů hrubé mouky, 3 vejce a deci mléka. Těsto je odleželé a můžu zavářet. Mám tady to děrované sítko, které si dám takhle na hrnec a za pomocí karty to těsto takhle propasíruju. Ty špecle padají přímo do té vroucí vody. Samozřejmě je potřeba také zamíchat, aby se nám neslepily. Počkáme, než se ta voda znova zavaří a vaříme zhruba 2 minuty. Tak, noky máme vařené a vyndáváme z vody. Můžeme tu vodu samozřejmě buď vycedit, jako u těstovin, anebo takhle vyndat na talíř. No a jak postupujeme dál? Jak už jsem předtím říkal, buď jako samostatný pokrm, že prohodíme například s nějakým tím sýrem, ze zelím nebo slaninou, anebo jako přílohu, to znamená, že bychom prohodili například jenom s cibulkou, nebo s nějakými bylinkami a s trochou másla.